Čus dámy a pánové, vítám vás u nového videa z hry Pokémon FireRed, tohle je part číslo 5. V minulém díle jsme neporazili Misty, prostě štěstí nám nepřálo, jenomže dívejte na to dámy a pánové, dívejte na to. Mám Pidgeotta level 22, Pikachu level 21, Charmeleona level 23 a Magikarpa level 19. S touhle skvadrou, já si myslím, že už to musíme porazit. Jinak dámy a pánové, já si strašně moc vážím vašich rad, co mi dáváte dole v komentářích, protože vím, že teďka Gyarados se vyvíjí na levelu 20, což bude přesně tak za level, takže se na to strašně těším. A pár lidí mi tam napsalo i rady, kde chytit Dratiniho, vím, že prej mám mít nějaký prut a myslím, že v Safari zóně se chytá. Takže děkuji moc tyho za rady, vážně si to ocením a pokračujeme dál. Tak, jsme tady u prvního trenéra, jo, jinak kdybyste si říkali, what the fuck, když si toho trenéra už dával, jo, tak já už jsem nahrál dvě epizody, ale pokazil si mě tam obraz, že ten obraz se seknul a prostě jsem to musel vzít znovu, no, jsem blbej, takže to nevadí, pokračujeme dál teda. Máme tady našeho Pikachua. Já jsem vyšel z té jeskyně a jak tam byli ti dva karatisti, který jsem minule přeto, tak mě naučil moje buď Mega Kick, anebo Mega Punch. A já jsem si vybral Mega Kick, dal jsem si to na Pikachu a teďka mi jenom dává do normálních typů takový bomby, no mé, že byste čuměli, no mé. To jsou strašný sady. Tak jo, Magikarp tady dostal level, což uvidíme za chvilku nejspíš. A Pikachu dostal taky level, ty kráso, tak to je paráda. Hustý. Jinak teda nechci dávat jinakšího Pokémona, necháme tam toho Pikachu, protože ten ho se smáhne podle mě na ránu. Jinak jsem zjistil, jak trošku zrychlovat čas tabulátorem, takže pokud tam budeme procházet nějaký delší trasy anebo trávou, tak já vám to trošku zrychlím a aby to nebylo takový klasický, trapný. Jenomže u těch trenérů si to necháme normálním časem a tady, jak můžete vidět, náš Magikarp se vyvíjí v Gyaradose. A teďka budu neporazitelný, dámy a pánové. Hell yeah. Pardon. Z Magikarpa je Gyarados, dámy a pánové, a chce se naučit Bite, takže už to nebude jenom klasický tackle, ale ten Bite, dámy a pánové, dává takový čoudy, že to uvidíte. Tak, koho tady máme? Jednoho Pokémona, koho má vlastně? Jo, Goldeen. Dobře, ty jsi v pohodě, Goldeen, dívejte, já ji zkusím na ten Bite. A čumte na to. Aha, no dobře. Jo, myslel jsem si, že to dává větší bomby. Nebo jako ono to dává větší bomby, ale jak do koho? Tak, tady mě confusenul. Tyjo, asi... Já jsem confused. Hej! Au! Já jsem si dal ještě bombu. Tak počkej, já to trošku urychlím. Dobrý. Jsem v pohodě. Dobrý. Pa. Hodíme si našeho Pikachu dopředu, já tady ani nebudu asi léčit Pokémony, protože si natolik věřím, že jí dáme, že si věřím, teda doufám. Takže, jsme ready, tak pojď. Má Staryu a potom má Starmie, že? Level 21 nebo kolik. Jenomže my máme Pikachu na level 22, takže tady tuhle tu Staryu bychom měli porazit easy peasy. Juuu, ty vole, škoda, že jsme ji nedali na ránu. Ale to nevadí. Dobrý, Harden, tak to je v pohodě. Já tady možná použiju... Já dám ještě radši jeden Thunderbolt, protože... To si děláš prdel? To jsem ještě neviděl, že by... Jako team leader použil Super Potion. No tato se mi vůbec nelíbí. Ale dobrý. Použila ho zbytečně. Ani na nás nezautočila, takže jsme v klidečku. Dostali jsme nějaký XPčky, necháme si tam Pikachu a samozřejmě a dáme, že Thundershock. Jo, je to super efektivní. Tak uvidíme. Skoro za půlku, tyjo, to je dobrý. Water Pulse, to by nás nemělo zničit, doufám. Ty vole, ale dává tu pecky jako prase, já jako neříkám nic. Tak.
Oh, ještě jednu ránu by to chtělo. Ona nám zabila Pikachu? Ona nám zabila Pikachu? Ty kráso, no. Tak dobrý, dáváme tam teda Garadose. A myslím si, že i ten bite by měl být super efektivní, pokud se nepletu, ale nejsem si jistý. Tak jo, použila Water Pulse, tady nám to nebude tolik bolet, protože my jsme vodní a na vodní voda, víte jak to je jak když jste doma. Jo, je to super efektivní, takže jsme ji porazili jako nic dámy a pánové. Ty vole, dostal skoro celý level za tu, to je v pohodě, to je hodně v pohodě. Tak, dost... Zmlátili jsme ji teda, zbyli jsme ji teda, nezbyli jsme ji, žádný násilí, jenom jsme nad ní vyhráli. A teďka prej by měli mě všichni poslouchat, co jsou do levelu 30. A you can now use cut anytime. Jo, aha, počkej. Jo, tady mě dává nějaký tipy, že cut je HMko? A že můžu s tím sekat stromy, ale dala mě TM03, což je Water Pulse. A můžu to naučit vodní pokémony, dobře. Já se kouknu hned do toho a hned se mrknu na ty TMka, protože ten Water Pulse se mě fakt bude hodit a já ho dám na toho Garadose samozřejmě, tak. Nádhera. Máme Water Pulse na Garadosovi, máme tam i Bite, takže dámy a pánové, ten Garados je teďka neporazitelný, neporazitelný. Tak, momentíček. Jo, dobrý. Tak jo, spěcháme teda. Kam teďka spěcháme? Počkej, já se půjdu oživit, nebo oživit. Vylečím si pokémony. A teda, kam máme jít? Jo, asi vím, do dalšího města. Skrz tunel? Nebo, asi hej. Tak, dobrý den pánové, já tady projdu jenom vaším bytem. Tak. Tady hodím trošku speedy. Tak, jo, tady nalevo je ta školka, kam bychom si měli dát toho Pokémona nějakýho. Tady asi, jo. Moje strážní povinnosti jsou, že... Cože? Ne, žádný strážní povinnosti. On je prostě strážce. A že je velice žíznivý. A že tato cesta je pro mě uzavřená. Takže se nikam nedostaneme bohužel. Takže musíme jít tudy. Jenomže to nám nebude dělat žádný problémy. Ahoj, máš Nidorana? Chceš ho vyměnit za mého Nidorana? Jako Nidoran za Nidorana? Proč by to dělala? Jo, ona myslím měla kluka a ona chtěla asi holku nebo tak něco. Tak jo, prošli jsme tunelem a jsme tady. Lidé často ztrácejí věci v temnotách Underground Pad. Nějaký asi pod jeskyní nebo tak něco, nebo tady, já nevím už. Road 6, paráda. Tady se půjdeme podívat nahoru. Jo, aha. Jo, tady je prostě ta cesta, jo, my jsme... Dobře, týpeček je sice žíznivý, ale my jsme ho prostě obešli. Tak, tady máme nějaký trenéry, to vypadá. Jo, asi hej, koho tam máme prvního? Myslím, že toho Garadose, že? To nebude dobrý. Ah. Tak co máš, kámo? Vídla? Jo, my tam máme Pikachu, aha. Ukáž, co bude dávat slem. Ty krásu, ten slem dává taky docela pecky, jako neříkám nic. Tak jo, je dole, já to trošku přetočím. Je tady Caterpie. Necháme tam toho Pikachu a dáme mu, zkusíme mu dát, že jeden level na 23 a potom budeme asi používat toho Garadose. Tak, dáme mu další slem. Tohle asi bychom měli jako porazit v pohodě, akorát ten slam, to vypadá, že se fakt jako, jo, dobrý, trefuje se, dobrý. Akorát tady level za Pikachu a nedostaneme, tyjo, zatím. Tak, tady nic není. A tady, kdo tam je? Jakože neposlouchej nás, nebo tak něco. Dobře, tak pojď týpečku, co máš? On má Squirtla. Kámo, tak tady dostaneš pecku, jako, že uvidíš. Super efektivní. Skoro se mu, nebo ubral jsem určitě přes půl HPčka, takže si myslím, že teďka ho doděláme rozhodně. Co? Easy. Dostane level? Pojď.
dostaneš level, ty vole, nádhera, level 23 za Pikachu. Já jenom čumím, to je paráda. Já si myslím, že level, nebo že Pikachu vlastně, on se vyvíjí pomocí nějakého toho Thunderstoneu, nebo tak něco, ale ten Thunderstone já nevím, kde ho najdem. Já si myslím, že se to dá, myslím, koupit potom v nějakým tom městě. Tohle je soukromá konverzace. Dobře, já jsem vás chtěl jenom vyrušit, protože jsem si chtěl zabojovat. Tak jo, tady je Ratata. Tak, tady si myslím, že bychom mu mohli dát jeden byte. Oh, dobrý, půlku HPčka. Ty vole, dobrý, easyčko, trošku to urychluju. Tak, má Pikachu. On má Pikachu? Ta to bude špatný, počkej. Dáme, že vyměníme a dáme tam Pidgeota. Já nevím, jestli... Ne, to je blbost! To je blbost! My jsme neměli dávat Pidgeota, protože ten dostane Thundershock a bude... Ten dostane takovou bombu. Dobře, ale uvidíme, že třeba dáme mu Quick Attack. Jo, dobrý, uf. Kdyby mi dal Thundershock, tak jsem tuhej. Nebo ne, úplně nejsem tuhej, ale třeba za půlku HPček by nám to dalo určitě. Tak, dostali jsme nějaký peňažky. Já si teda, počkej, koho tam máme teda vepředu teďka. Jo, toho Gyaradose úplně zapomínám, tyjo. Když jsem to dělal teďka, tak jo, máme tady dalšího trenéra. Nikde poblíž jsem tě tady neviděl. Jsi v pohodě? Nebo are you good? Myslím, že by to mělo znamenat, jako, že jestli jsem v pohodě. Tak jo, je tady Butterfree. Dobře, celá Butterfree, tyjo. Čumím. Zkusíme mu dát bite, co to udělá. O ježiši, tomu neudělal skoro nic, dámy a panové. A stun spore? Já jsem paralizovaný. Ty kráso, to si děláš kozy. Tak počkej, tak já budu muset vyměnit teda, dáme tam našeho Charmeleona. Supersonic, cože, jsem confused? Tak počkej, já mu dám Ember. Jestli ho teda dám, protože spíš si dám pecku, dobře. Poison powder, ještě jsem poiznutej. Aha. Já jsem confused a ještě jsem poiznutej. Tak to si dělá srandu, to co je za kombinaci, pojď. Jo, dobrý. Dal jsem Ember. To je dobrý, protože... Tady sice to nevypadá pro mě moc dobře, ale... Jo, dobrý. Dal jsem mu, trefil jsem se, jsem v pohodě. Akorát teda on je poison a já nevím, jestli mám antidoty. Podíváme se, dámy a pánové. Mám tady revive a mám tady... Jo, mám tady... Ty vole, 12x antidote? To si jako... To čumíte, co? Já taky čumím. Počkej, paralýz heal, že jo, máme paralýz heal a ten můžeme použít na Gyaradose. Yes, ty vole, takový easyček. Počkej, máme ještě třeba potion, jo, máme jeden potion. A super potion máme ještě, tak, nebo víte co, ne, myslím, že se možná blížíme k městu, takže bychom nemuseli používat ten super potion, uvidíme. Tak, tady nás čekají ještě dva týpečci, to vypadá. Já? Dobře, pojďme si zahrát. Nebo budeme fightit. Dobře, týpečka má 3 Pokémony. Pidgeyho, jo? Dobře. Tak se ukáž, dáme bite. Dobře, za půlku. Další bite. Lehl. Jak nic, já to jenom sestřelu ty Pokémony. Má dalšího Pidgeyho. Nechci změnit Pokémona. Necháme tam toho Gyaradose. A myslím, že ho prostě tady ubajtujeme všechny. Hádám, že bude mít Pidgeyho. Ty vole, klasika. Všichni mou Pidgeyho. Proč mou Pidgey? Nechci vyměnit, děkuju. Dáme mu bite. Ještě jeden bite. A lehl. Dobrý, ty jo, krása. Dostali jsme, já nevím, moc ne, čtvrtku levelu, protože ty Pidgey jsou takový, že moc asi nedávaj. To jsi mluvil se mnou? No, mluvil chlapče. Tak jo, tady je Camper Jeff. Jeff. On má Spearowa, super. Jenomže tady by se spíš hodil ten Pikachu, ale ten, jak vidíte, ten bite, prostě ten, on dává docela velký čoudy, takže si myslím, že ten bite je v pohodě. Tak, dobrý. A neviděl jsem, koho chce použít jako druhýho, ale to nevadí, protože, Raticate, jo, dobrý, dáme mu bite. Je Dark dobrý na normal? Asi ne, že? Ani ne. Tyjo, tak ho ubajtujeme ho nějako rychle. Takhle, dobře, to mě nevadilo. Quick attack. Dobrý, lehl. Dobrý, pohodička.
320 penízků jsme dostali a pokračujeme dál a jsme, jo, jsme ve Vermilion City, což je super, oživíme si naše pokešky, tak já to trošku urychlím a dobrý, co tady, já se zkusím tady trošku po městě porozhlídnout. Já jsem rybář, fishing guru. Prostě jednoduše miluju rybaření a nemůžu bez toho být. Řekni mi, máš rád ryby? Mám rád ryby. Super. Mám rád tvůj styl a myslím, že můžeme být přátelé. Vezmi si tohle a rybu, mladý muži. Jo, my jsme dostali old rod. My jsme dostali, dámy a pánové, old rod, což znamená, že máme prut. Máme prut a můžeme normálně chytat pokešky ve vodě. Tak to je paráda, tak počkej, to se půjdu podívat, co tady chytneme. Tak, jak se používá prut? Musím najít na bagl asi, že? Kde ho mám? Old rod, use. Normálně fakt, že jo, my chytáme ryby, dámy a pánové. Not even a nibble, takže nic jsme nechytli asi, já to zkusím ještě třeba jednou. Tak pojď, chytneme něco nebo ne? Oh, něco jsme chytli, co to bude? To je Magikarp, oh. Level 5, kámo, ještě, dívej na to, hele, zajímalo by mě, dámy a pánové, jestli se tady ve vodě dá chytit Gyarados, jo. Ale ono je to asi úplně stejně jenom, protože my už našeho Gyaradose máme na level 21, což si myslím, že je hodně slušný a že našeho Gyaradose asi nepotřebujeme. Viděl jsi Annie jako tu loď More in Harbor jako v přístavu? Asi ne. Tady co si o Grimerovi? Tak, tady je nějaký domeček. Ahoj slečno. Ahoj, máš Spearova? Ráda bych ho vyměnila za Farfetchta. Jako Spearova nemám, ani asi Farfetchta nechci. Co bych dělal s Farfetchtem? Tak, co je tady? Tyvo, to je nějaká rodinka, kámo. Právě jsem si asi ochočila síla. A je super. It's squee. When I hug him. Jo, že dělá nějaký zvuky, když ho obejme. Že vlastní víc jak 100 Pokémonů. It's very fizzy when comes Pokémon. I am so. Takže, did you come visit to hear about my Pokémon? Přišel jsi, aby si všechno slyšel o mých Pokémonech? Dobře, poslouchej. Můj favoritní je Rapidash. Je cute, roztomilý, super, chytrý, prostě úplně nejlepší. Myslíš si to taky? Jo, je to úplně... je to prostě šokující. Prostě ho miluju. Pane bože, je to vlastně nějaký fetiš, ho objímá, když se spí. Pane bože, počkej! My jsme dostali bike voucher? Ne. My favorite Spearow will fly me anyway I need to go. So I have to need... Aha! My jsme dostali můj poukaz na kolo, protože on má Spearova. A s ním se dostane, kam on bude chtít, protože ten Spearow lítá, takže se může proletět všude. A my jsme, dámy a pánové, dostali tyjo na kolo tu poukázku, takže si můžeme dojít pro kolo, to je paráda. Blablabla, dobrý, nech mě Pidgey, tady otravuješ malý Pidgey, tak jo. Půjdeme se podívat dál, tady vím, že dolů je cesta na loď, jenomže tam ještě nepůjdeme. Tady je nějaká jeskyň, kde asi taky nic. A tady nějaký pokeball. Awakening, dobře.
A tady je nějaká tráva a ještě spousta Pokémonů, takže plán je jednoduchý. Zničíme tady tyhle Pokémon trainéry tady kolem a potom bych se vydal zkusit prostě tam na tu loď. Já vím, že se tam myslím máme utkat s Garym a že na té lodi jsou strašně moc Pokémonů, takže tam to bude trošku takový horší, ale myslím si, že to zvládneme. A tady prostě to jsou free XP, takže dostane bite. Oh, počkej. Chtělo by to... Ne, Water Pulse mu nic neudělá. Jsem si vybral blbýho Pokémona tady na ty trávní, tyjo, teda. Tak počkej, dáme, že Pidgeota, protože Pidgeota má taky level 22. Tak, dáme mu Ghast, Poison String. Ne, to si děláš prdel, on je dal Poison. No dobře, ještě že máme ten Antidote, takže se nám nic nestane. Tak, dáme mu Ghast, tady jsme to vyřešili jednou provždy. Tak, počkej, on měl jenom jednoho Pokémona, tak to si bylo pěkně hochu trapnej. Tak počkej, kde mám ten Antidote? Počkej, musíme si najít nahoru, jo, tady, 11x Antidote, takže ještě v pohodě. Dobrý Antidote na Pidgeotovi, hodně nádhera. Tak, kdo je na další na řadě, Já to jenom tady trošku proběhnu. Dobrý den, pane. Právě jsem se stal trenérem, ale myslím si, že mohu vyhrát. Jako právě teďka se stal trenérem a myslím si, že vyhraje nade mnou, nad mistrem Pokémonu, ani hovno chlapče, má Sanchurua. Sanchuru je podle mě ground, takže když mu dám Water Pulse, myslím si, že by to mělo být v pohodě, nebo ne? Co? Na jedničku, dámy a pánové, na jedničku. Tak co tam máš dál pro mě? Dostal level up Garados. Tak to je hodně nádhera. Používá Zubata, chceš ho vyměnit? Jasně, dám tam Pikachu, protože tam dostane jeden Thundershock. A musíme to trošku střídat, ty Pokémony, a musíme si expit fakt úplně každýho, aby jsme prostě stáli všichni třeba level 24 a aby prostě neměl jeden 30 a jeden prostě jenom 20 nebo tak. Se to fakt rovnoměrně, přesně tak. Tak, porazili jsme ho, dostali jsme 304 Pokécoinů, nebo jak se to jmenuje. A pokračujeme dál, tady jenom moje trenéry jako prase, tak to je paráda. Tak pojď chlapče, co máš ty? Dva Pokémony, má Nidorana. Okej, já nevím, jestli tyjo, je dobrý nechávat tady toho Garadose na ty travní, protože přece jenom tráva je super efektivní na vodu, ale já doufám, že oni spíš jsou jako víc poison než vodní, teda travní. Jo, vypadá to, že jo, protože mi dal poison. Dobře, dal mi double kick, to je normálně, ne, to je fighting útok, to nevadí. Tak, tady mu dáme ještě bite jeden. Ty vole, easyčko, co tam máš dál, dalšího Nidorana? Tak počkej, já hodím, že Charmelona? Charmelona jsme dlouho neměli v boji. Tak, počkej, on má Nidorinu? Ty krása, to už je velký, ale tohle z toho. Dáme mu jeden Ember. Za půlku, dobře. Nidorino se napampoval, takže já doufám, yes, složili jsme ho. Trošku jsem se bál, že použije nějaký super atak, že prostě nás sejme tyho na ránu. Ale v pohodě. Ahoj, děkuju a naschle. Bohužel, všichni tady dostávají strašně na řič, tyjo, ode mě. Ty vole, já mám ten poison na něm, já jsem si ho dobře, nevadí. Tak jo, co máš ty, kapitáne? Magnemite, tyjo, no, tak jestli mi dá nějaký elektrický, tak budu asi hodně v high. A zkusím ho dát, že bite? Shit, tak to nic. Tak jo, dobře, já si myslím, že ten bude mít na prd útoky. Takže jo, tady si to vyměníme, dáme, že Charmeleona, protože když mu dáme Ember, tak si myslím, že budeme super efektivní. Protože Magnemite je kov a přece, když rozpálíme kov, tak se dále chce ohýbat a musíte na to prostě logicky, easyčko, tohle je v pohodě. Co má dál? Myslím, že dalšího Magnemite, dobře. A co bude mít jako posledního? Bude mít Magnetona? To by mě zajímalo. Bude mít Magnetona nebo ne? Má Magnetona, hovno, tak to je hustý. Ty, už se nám to rozjíždí a potkáváme normálně nový a nový Pokémony.
který jsou třeba na druhé úrovni, nebo jako na druhém evolvu. Ty bo, dobře, oni dali nějaký Thundershock, dobře, pohodě, to beru, chlapče. Oh, Charmeleon bude mít level 24, tak to je hodně nádhera, je to tam. Tak, Charmeleon level 24, vyhráli jsme, já použiju teďka ten, počkej, co jsem to chtěl, ne, patoh, a dáme si, že antidote a dáme mu tomu Garadosovi. Yes, dobrý. Tak, pokračujeme dál, tady co máš, dědulo, ahoj. Bellsprouta, dobře, tady byste nám spíš hodil možná pěti o to. Au, co mě háže? Dobře, dal jsem mu dvakrát bite a porazil jsem mu. Má tady Odyše. Aha, chci ho vyměnit? Jo, asi ho vyměníme a dáme, že Charmeleona. Tak, dáme mu jeden Ember, tady spíš jako asi poexpíme víc toho Charmeleona, protože přece jenom tady oni mají travní Pokémony, promiň, chlapče, už jsem s tebou nechtěl mluvit. A my jediný, co máme na ty travní, je, dá se říct, ten Charmeleon a potom možná ještě i ten Pidgey. Pidgey by se asi taky hodil. Má jednoho Pokémona, tak co máš, chlapče? Ježiši, další Magnemite, ojojoj. Tak nic, tady to měním teda. Dáme, že zase klasicky, on je paralizoval? Supersonic? Confused? Já jsem kámo, to nechceš dělat. OK, zabil mě Charmeleona. Co teď? Jako, ten Magnemite je docela tvrdý. Počkej, dáme mu, že Megakick? Co to s ním udělá Megakick? Rozbijem ho? Asi ne, že? To je blbost. Thundershock, to nám taky nic neudělá, tyjo. Dáme mu, že Slam? Co to udělá Slam? O, nic to neudělalo, není to moc efektivní. Dobře, tak asi pojedeme. Počkej, já jsem paralizovaný. Dobře, dáme mu, že on dělal ještě Sonic Boom. Dobře, on dělá ještě Thundershock. Ještě mě crit nul. Neříkejte mi, že já nedám jednoho Magnemite. Dobře, tak tady dáme co? Water Pulse. Zkusíme Water Pulse, co to udělá? Docela dobrý, tyjo. Ještě dáme jeden Water Pulse. Tyjo, je dobrý. Už jsem si myslel, že to nedáme, tyjo, ale tady teda po tomhle s tom si musíme jít vyléčit, dámy a pánové, pokešky, protože už jsme fakt jako dostali docela na budku. Tak, Pokécentrum je tady, já to trošku zase zrychlím, protože to je fakt super výhoda takhle třeba do videí, když musíte běžet fakt někam strašně daleko, tak si to prostě jen takhle předsvaknete a hop, sprinty, ani jsem se nekoukal, kdo je tady v trávě, tak se na to podíváme. Spearow je tady, Spearow asi nechci, tyjo, protože já si myslím, že nám chybí už jenom Dratini, kterýho chceme, a posledního Pokémona nevím, kterýho bychom mohli chytnout, ale mohli byste třeba dát něco vědět dolů do komentáře, abyste mi poradili, co bychom si ještě mohli chytnout. Tak jo, ten má, neříkej mi, že má 3 Rattaty, protože sakra, kdo by chtěl 3 Rattaty. Tak jo, nechci Pokémon, on má, Raticate, dobře, on má 2 Rattaty a 1 Raticate, dobře. Tak to půjde pěkně pomaličku, dal mi Hyperfunk, což nevadí, já mu dám jeden byte ještě. Ty vole, easyčko, to jde tak nádherně dneska. Tak, porazili jsme ho, ani nevím, jestli dostal ten Gyarados level, ale myslím si, že asi ne. Co mi říkal, že nikdy neprohraje, pokud jsem dobře viděl. Má tady 2 Pokémony, dobře, má tady Volturba. Dám mu zkusím dát, že byte, ale i když nevím, jestli to bude dobrý. Co na Water Pulse? Já doufám, že... ty vole, easyček, Water Pulse, ten je fakt taky dobrý, tyjo. Water Pulse je taky dobrý. Tak jo, Magnemite, zase tyjo, doufám, že mi zase ten Magnemite nebude dělat problémy. Super Sonic, už je to tady, už jsem confused, takže si dám asi ranu, že? Zabil jsem se dokonce. Tak jo, pojď, Charmeleone, dáme mu, že Ember rychle ještě než nás confusenet, jo? Tak, dobrý, Charmeleon dostal všechny XP, protože mi zabil Gyaradose. Děkuju moc, pane. A my si hodíme, že na první level Pidgeota, protože
Ten je teďka nejslabší a musíme ho ještě trošku doexpit po expit. I have never won before. Že ještě nikdy nevyhrál předtím? Tato je, to je co za Pokémon? To si děláš kozy! Oni nám zničili vodního Pokémona našeho, když teďka tady jsou samý ohniví. Hádám, že bude mít dalšího vodního Pokémona potom, ta vodního ohnivýho. Tyjo, tak nevím, jestli co na ně působí víc, jestli Ghast, anebo, no, asi ten Ghast ho ještě teďka doděláme. Dobrý. Aha, jo, Vulpixe, ok, dobře. Jako, tady bychom ho s Gyaradosem zesmáhli na jednu ranu, tím Waterpulzem. Jenomže, já jsem ještě spopálený. Oh, to mě bude asi trošku bolet, to mě bude pálit. Cože? Prosím, já ho vyměnil, kámo, já ti dám mega kick, to uvidíš. Tak, on použil nějaký X-ray nebo cosi a prostě mi vyměnil pokeška, ale dobrý. On mi dal něco a paralyzoval se, já jsem mu dal mega kick a tím jsem ho dojel. Jo, dobrý. Tak, ještě neprohrál, ale byl si docela slušnej, vyměnil si mě v souboji pokešky, ale to vůbec nevadí. Tak, tady je nějaký pařez, oh, escape rope, aha. My jsme našli escape rope, dobře, a kam vede tohle sto? Oni mě pustí na druhou stranu? Route 11, dobře. Oh, tady je Snorlax, dámy a pánové. A já si myslím, že toho Snorlaxe, myslím si, že nemůžeme probudit, ne? Pokud nemáme flétnu nebo tak něco, píšťalku? Myslím si, že jo, že? Hledám tady Nidorino, chceš mi ho trénovat za Nidorana? Dobře, ale já nemám žádný Nidorana ani Nidorino. Ahoj, pamatuješ si mě? Já jsem jeden z profesorů Oakových něco? I am supposed to give you a reward. Dobře, tady týpeček. Já nevím, jestli mám více jak 30 Pokémon, asi ne. Pokud v mým Pokédexu, prej, Pokédex, budeme mít víc jak 30 Pokémonů, tak nám dá nějakou odměnu, jenomže já jsem viděl víc jak 30. Počkej. Jako vidět, anebo chytit? Let's see. Jo, chytil jsem jich, jo, dobře. Ten chce, aby chytil 30 druhů Pokémonu, jenomže tyjo, chlapče, já nebudu chytat všechno, co uvidím, ani náhodou, takže ten reward si můžeš strčit někam. Tak jo, tenhle ten tunel vede někam do města. A počkej, tam jsem ještě viděl nějaký Pokéball z druhé strany. Jo, tady. Great Ball, tak to mě poser, tak to je paráda. Tak jo, nevynechali jsme tady nějakýho trenéra, asi ne, že? Tenhle ten jsme taky bojovali. Co je tady? O, zase Spearow, aha, tak tady. Ne, já jsem nechtěl na něj útočit, ale tak dobře, rychle ho složíme. Tak. Co je tady v trávě prostě? Jo, zase Spearow. Tato asi nemá cenu ani tady něco hledat, protože tady to samý Spearow, s tebou jsem taky bojoval. A s tebou jsem taky bojoval, že už. Dobře, máme probojovaný všechny Pokémony teda, nebo všechny ty trenéry tam na té stezce. A jdem si vylečit Pokémony. A ještě by mě zajímalo teda, co je v té jeskyni. Protože já vím, že ještě musíme jít na tu loď, kde nás čeká fakt jako dobrodružo a spousta trenérů. A myslím si, že tam potkáme i Garyho. A tady nějaká jeskyň a nevím kam vede, takže se půjdeme podívat, je tady Diglett, počkej, s Diglettem asi nechci bojovat, i když bychom mohli hodit dopředu, že Gyaradose, switch, dobře, a prostě rychle je zabíjet. Oh, tady je Dachtrio 29, jako prosím? Není to až moc velký level tady jako? 29? Jako vážně? Dobře, ten se... Jo, dobrý, máme ho. Ty krásu, jako Dachtrio si asi chytat nechci úplně, protože k čemu by mě bylo Dachtrio? Nevím. Možná, kdybychom ho naučili Dig, tak on se potom může, myslím,
jako dignout skrz zem a teleportovat mě někam do nějakého města, ale to já úplně nechci, já spíš budu používat klasicky ten fly nebo tak. Tak, water pools, tady ho složíme na ránu, to jsou free XP pro Garadose, to je paráda. Tak, co je tady, co je tady, co je tady, tady není nic. Jo, tady jsou schody, aha. Jo, dobrý, tady ještě jeden ten, tak já ho zkusím složit, třeba dostaneme level. Dobrý. Tak, tady je týpeček. Vyšel jsem z tohohle, z toho tunelu, ale... pitch black and scary in there. Ne, že to je strašně... Cože? Že to je strašně... děsivý z toho, v tom tunelu. Počkejte, tady asi nevídeme, protože tam budeme muset použít cut. Tady taky, a tady je co? Jo, tady nám něco říká o tom katu a my potřebujeme ten kat, aby jsme se dostali dál. Což znamená, že musíme jít na tu loď, jediná cesta je na tu loď. Takže se vrátíme do města. Tak, tady ještě porazíme pár digletů, hodím na ně ten water pulse, ať máme prostě level up s tím Garadosem. Teďka jsme ho myslím dostali. Yes. Tak, tady to porážet nebudeme, nechte mě prosím digletové, prosím. Tak, rychle se tam přesuneme nějako, hop. Ne. Dobrý, jsem ve městě teda zpátky. Já půjdu ještě vylečit toho Garadose, protože jsme s ním dělali nějaký ty útoky. A dámy a pánové, tímhle s tím tady končíme. A v příštím díle se podíváme na tu loď, rozprášíme tam všechny trenéry a uvidíme. Takže se zatím mějte pěkně a čus.